Lucka, hej, přineseš nám to pak. On ti dá radost toho půjdu. On má more Glock má doma, hej, nemusíš ani pičo nože vytahovat. Přijdeš prás, ulička v hlavě a jdeš. Žije. More, žiješ mačeta? Môžeš, more, ty to môžeš, more, hej. Počúvaj. U doktora, ty nemluvíš, že to počúvaj. Ne? Ale počúvaj ma ty. Čo? Ty ho vykonul. Ale nedělej do mě kokotát, že teď tak. Kolik máš roku, mačeta? Hele, nevolej mě takhle, bo lutuješ do matky. Rozumíš, do matky piče, já nejsem kokot, more, darmo. Nedělej na to věci, nevolej mě tak kurjovi. A nedělej si, že jsi kokot. Ale ty už bude dáme, jak ty, že jsme to znali, mačeta. No řekni mi, že nebudeš, no, more, to si more, kokot. Hej, jsme kokotiny, nevymýšleli, ty, co zítra. More, ty to směje, more, a ty vyletíš nervama. Nerozumím si. More, ty to zítra ten dostaneš, more, jak mají ti, more, dobrmani, jak nosí, hej, co to zítra. Budeš jenom tak? Bro, vezme domů. Píčo, dám auto, more. Co? Dám auto. Ale tu nemůže sedět, on říká, že to chce prodat. To je tvoje? Na YouTube? Ty čo, zavolám auto na YouTube. To tam budem jet v buzíku, když ho more, já tam budu jak kokot potom. More, neměj nervy, more, však je samé, ne? Ne, zima je, nedělej, to piče. Dneska máš dva incidenty dneska, píčo, hej. Slavo, píčo, teď máš píč. Dejte každý trošku a dejte mi na jointa, hej. Každý má malého jointa, každý má na velkého jak chlap, ne na dětského. A i s tebou mluvím, hej. Dej mi pokoj do... Píčo, jak jenom říkám slušně. Jak zakážu more na malé sklo, tak mám hned na jointa, píčo, a vole, dobrý skutek je na světě, píčo. Ne, říkej mu furt pičo. Tak se u nás mluví v Ostravě, my neříkáme mu, ale v tom, jak mluvíme, píčo. Já to neříkej mu Píčo furt. nás slyší Jiří, more, tak jenom se ptají, co to je píčo, ne, to jsme tam. Ale ty nemůžeš robit more. To more, když mi neřekneš, jenom ty si smějete všichni píčo, ještě do toho na píčo kvůli vám. Ne, on ti to... Ne, solicite. Stej na John Tarabo. Toto se, co robí, na to nechci kurít, a tu se mu na ráno dal nic. Se ráno zblázní, more, potom píčo. Tak on má daj mu, More, píčo, more, John tam, more, potom. More, Míšo. no. Hej, co s tím, hej? Zima. Dej to tomu, máte tomu. Ty chuj.